Takže by to dneska vás čekal Prostějov, soupeř sice, který se o základnou v minulém kole nastíl 5 gólů z Neumu, takže nějaké obavy před tímto soupeřem byly? Tak určitě jsme měli jako respekt k němu, k soupeři, protože tam mají spoustu zkušených hráčů ligových a bývalých ligových, a ale jako věřili jsme si, měli jsme respekt a měli jsme strach, protože v domácím prostředí si myslím, že jsme silní, že umíme tady dobře kombinovat, hrát rychle nahoru, a myslím si, že jsme byli celý zápas lepší. Ale samozřejmě oni hrozili z nějakých standardek a podobně, ale bohužel jednu jsme neuhlídali, dostali jsme z ní góla, ale jak myslím si, že zasloužený vítězství od nás. Měl jste docela dobrý začátek, ty jsi tam dal 7 minutně góla, prostě jste ze závěru poločasu vyrovnal na 1-1, s čím jste šli do toho druhého poločasu? No, říkali jsme si, aby jsme tam stoupili hlavně jako stejně jako do toho prvního, protože jsme podle mě stoupili aktivně, dobře, a věřili jsme prostě, že toho góla dáme, no. Že budeme hrát furt stejně a nějak tam dotlačíme. Ty jsi schodu vlastně dneska vlastně rozhodl ten zápas, vlastně oba góly, takže mohli by si popsat obě ty góly situace? Tak první tam byl nějaký signál od nás, kterou tam pak nacentroval byl Daniel Richter, myslím, a šlo to Jirkovi Pimparovi na volej a dobře to trefil, ale myslím, že to šlo trošku vedle, já jsem to jenom jako patou trošku tečnul a naštěstí otyčkou tam padlo. No. A druhý gól, to už se taky nebude nějaká dohraná standardka, asi teď nevím, a počkal jsem si na zadní a Dan Procházka tam dal hezký balon podseknutý na zadní tyč a dotlačil jsem to tam nějak, no, dostal jsem se vejš než obránce. Dal si dva góly, takže teoreticky jsi byl blízko triku, nepřemýšlel jsi po tom druhém gólu, že by ještě ten třetí gól si mohl přidat? Možná tam blesklo, ale já jsem byl šťastný, jako, že vůbec jsem dal ten jeden a že druhý to už je úplná bomba, jako, a že to pomohlo vítězství jako pro kabinu, pro klub, tak z toho mám strašnou radost. Křeček říkal dneska po zápase, že hodně gólů dávají za váš tým obránci, takže co na to říkáš vůbec, že se doří obráncům, že dá se říct, že přečívají ty útočníky? Tak nevím, čím to je, no. Prostě dal Jirka Pimpara 2, teď nevím ještě, kdo dál. Já se učím od Jirky Pimpary, no. To hraje vedle mě. Takže bereš jako Jirku Pimparu velký vzor? No, tak jako beru ho určitě jako zkušenýho fréra, který hraje vedle mě, a jsem rád, že tam vedle mě hraje, a to samý Jirka Lindr, že hrajou vedle mě a já můžu sbírat zkušenost. Takže ty dva góly, prostě byly to vůbec schodovosti, první dva góly za Armu letos, takže co ti budou stát? Tak nevím, co mi budou stát, ale nebyly první jenom letos i na podzim a já jsem dal ani v přáteláku góla, takže jako byl jsem šťastný za jeden, ale jsem dva jako bomba prostě dneska, no. Nevím, co k tomu říct víc. Před tou sérií prostě vás čekali ještě zápasy s Budějovicima a s Brnem, takže jak je hodnotíš a měli ukázat, jestli máte na to, že byste mohli zamíchat barážní příčkami? Tak jako ty zápasy nám ukázali, že oba týmy jsou jako fakt zkušený, hráli to zkušený fotbal a konkrétně v tom Brně, tam jsme ukázali podle mě obrovský srdíčko, válčili jsme remízu, dostali jsme červenou a fakt jsme se tam vydali na 120% a Budějky, no, doma, oni vyhrávali 1-0, dali nám doma jeden gól, jako oba dva týmy byly opravdu dobrý, musím říct, a vyhráli zaslouženě, nebo nevyhráli, Budějky vyhráli zaslouženě a z Brno se to možná nějaký zasloužilo, ale my jsme tam i trošku se štěstím uvalčili bod. Venku zatím na hře neprohráli, takže asi to vás hodně může potěšit, tady to Blance. Jo, tak je to oproti podzimu jako výrazné zlepšení, to jsme nevyhrávali venku nebo nebodovali na podzim a jako jsme za to určitě rádi a ještě teď k tomu přidat body z domácího prostředí a jako bude to dobrý. No. Nevím, jestli jste sledovali naše výsledky, ale Hradec prý zaváhal, takže jste se přiblížili na tu barážovou příčku hodně blízko. Jsme tam na dohled, no, a teď tuším, že hrajeme doma další zápas, tak připravíme se na to a budeme bojovat. No. Co teda, jak se nakouze, čeká vás teda Znojmo, bývalý exligový tým, takže asi to nebude možná taky nic lehkého, nebo co čekáš vůbec od tohoto zápasu? Tak určitě každý zápas jako není lehký, ale jako my si tady prostě v domácím prostředí věříme, kdy každému soupeři přistupujeme s respektem, ale dáme do toho všechno a věřím, že převedeme naši hru a že vyhrajeme.